se balí do koule. Tady máme ježurku, který jsme tady objevili také na louce. A teď jak jsme k němu přišli, tak se trošičku začal balit do kuličky. Ale naštěstí se úplně nezabalil. Takže je mu vidět i čumáček. Ježurko, nazdar. Už skoval hlavičku a už je to jenom takovej šušák. Šišatá koule. Šišák. Tak počkáme, třeba rypáneček ještě vyndá. My jsme viděli maminku Lindy, jsme vybali zrovna Kristýnka. No já nevím, proč jsme tam také zastavovali. Jo, že jsi volal. No, tak jsme se nechtěli do zdravě. Spinka. Leká se. Nedělej tyhle zvuky. Tak seš... Tak čau, Ješku z Veltruského parku. Už jsi se před náma úplně schoval, viď? Máš tam jenom čumáček schovaný. A kde bydlíš, je to nová?